Zpívají tady vám všem na Václavském náměstí, je úplně historická událost a vděčíme hlavně za to Praze 1, hlavně starostovi Oldřichu Lomeckému, kterému teďka tady vítám, jsem rád, že přišel. Jakoby nečekaně přišel, skutečně to není plánovaný, máme to aj na zítra naplánované, že sem dorazí. Takže vás tady vítám, vy jste přišel teďka, tady představujeme soubor Amen z Mezinárodní konzervatoře, oni to za chvilku ještě víc roztančí, ale moc vám děkujeme, Palikeras, protože tak to ve své podstatě je i ten to motto toho festivalu. Děkujeme, že jste nám otevřel dveře. Děkuji a přeji hezké odpoledne. Já hrozně přeju organizátorům a všem, kteří se tady zúčastnili, že chtějí něco zlepšit, že chtějí něco udělat a my zase na druhou stranu chceme, aby Václavské náměstí nebylo plné drog, prostituce a věcí, které tu vidět nechceme, ale aby bylo plné kultury, společenského setkávání a i té krásné kultury, mezi které určitě romská kultura patří jako součást naší společnosti.
Takže děkuji vám, že jste přišli a to počasí jediný, to neumíme zařídit, to bylo dříve a to už díky bohu neumíme, ale já myslím, že tu dobrou náladu tu si tady uděláte vy sami, takže ať se vám to vydaří. Moc děkujeme, Vero, starostomu děkujeme, zítra vás očekávám určitě, přijďte 100%, takže děkuji, díky Praze 1, panu starostovi, děkujeme vám.